Dobrý den, naši milí posluchači, my vás srdečně vítáme a zdravíme vás u našeho posledního letošního podcastu prosincového. Já jako vždy vítám svého milého kolegu, našeho daňového poradce Ondru Štědrého. Ondro, ahoj. Ahoj, dobrý den. A protože je to poslech předvánoční, a my jsme už ten konzolidační balíček a ty změny, které nás čekají od ledna, probrali v minulém díle a my se k ním zase vrátíme v našem lednovém vydání, až si to trošku sedne a bude jasnější, jak co běží a funguje. Takže tento díl věnujeme. Na začátku se podíváme na ty zpřísněné podmínky krátkodobého ubytování a potom jsme si pro vás připravili judikátorové okénko. A Ondro, jak se tady zpřísňuje Airbnb? Ano, uh, Airbnb a ty další platformy um, mají se, protože stát má pocit, že mu tam uniká hodně, hodně peněz, takže uh, příští rok má být novela zákona o cestovním ruchu a má, má být zaveden jednotný registr poskytovatelů těch ubytovacích služeb, kde teda mu bude poskytovatel přiděleno registrační číslo a bude, bude má být zaveden nějaký portál, který se jmenuje, nebo registr, který se má jmenovat e-turista a v rámci toho letoho registru, tak by měli ty poskytovatele podobně jako hotely do 24 hodin prostě hlásit svoje, hlásit svoje hosty, když teda se, se, nedodrží to, to nahlášení, tak tam mají být nějaký, nějaký sankce. Takže tohle je jako by z toho pohledu nedaňového, no a potom z toho našeho pohledu jako daňového, tak máme informace a i teda se setkáváme prakticky s tím, že evidentně no prostě finanční zpráva a domnívám se, že je jenom teda česká, ale pravděpodobně jako možná po celém světě mají informace, Minimálně od Airbnb, kdy zkrátka eh, z, už v řadě případů se nám stalo, že se ozvou klientům a eh, ptají se jich, jestli náhodou nezapomněli přiznat, eh, nezapomněli přiznat nějaký příjmy z Airbnb nebo z jiné platformy. Takže tady by, tady by jako se dalo doporučit, kdyby někdo měl pocit, že třeba zapomněl něco přiznat, tak podle samozřejmě významnosti, tak to třeba případně dopřiznat. No a i máme informace, to je teda z jiného soudku, že se má finanční zpráva zaměřit na kryptoměny. Zatím teda já osobně jsem se nesetkal teda ani s jednou kontrolou vyloženě na kryptoměny, ale tak dá se čekat, jo, že, že budou. Tak oni vlastně vždycky čekají, až budou uzavřena, vyměřeno, takže možná je tak efektivnější kontrolovat třeba více daňových období. Ano. Takže to třeba teďka vezmou ty dva, tři roky, a se udělají. Takže, taky zvážit. takže zvážit, kdo jste si vzpomněl teďka úplně náhodou, že jste prodali kryptoměny, tak podejte daňové přiznání. Pokud jste už nějaké podali, tak podáte dodatečné daňové přiznání a nečekejte na to, až vás vyzve finanční úřad, abyste dodatečné daňové přiznání podali. A, a teď se vrhneme na ty judikáty. Ano. Uh, začneme asi tím DPH-čkovým. Takhle, já z dovolením bych možná, uh, bych, máme jich tady trošku víc a máme tady ně, něco, vlastně jenom jeden na den z příjmu, jeden na daňový řád a potom to DPH bych možná nechal teda až úplně nakonec. Uh, ty se vždycky zajímáš o to... Jak jsme je, dopadli. Přesně, jak jsme dopadli, tak jestli jsem to dobře počítal, tak tady je skóre, myslím, že jich asi devět, tak tady je skóre teda pětku čtyřem zhruba. Ale s tím, že neviděl bych tak tragicky ty rozhodnutí, které dopadly jako by v neprospěch, protože domnívám se, že, že některé ty věci třeba my bychom asi v životě takhle klientům, aby nějak řešili, tak bychom jim to takhle neporadili. Jo. A, a v jiném tom případě tam zase mi to přijde, že jako nepustopoval ten správce daně nějak proti zákoně, ale spíš jako, že to nevyhovovalo tomu subjektu, tak proti tomu brojili, jo. ale v zásadě tak, takže Aha, takže to vlastně tak i tak končíme hezky ten letošní rok, že vlastně. <laughs> Uvidíme je až, to, až to. skvělé probeneme. a růžové ano, a spravedlivé. Ano, zhruba tak, <laughs> ano. No tak kdybychom se do toho teda pustili. Tak první tady máme na Den z příjmu. Je to Judikát nejvyššího správního soudu 1 270 271 z roku 2021, a ten vlastně řeší náklady související s příjmem teda z dividend nebo z podílu na zisku. Jo, tady k tomu je potřeba se říct, že pokud jsou splněny určité podmínky mezi tou matkou a dcerou, je tam vztah mateřská dceřiná společnost, co rámcově držba podílu vyššího než 10% na základním kapitálu po dobu alespoň 12 měsíců a nějaká právní forma tady v České republice, SROčka, akciovka, družstva, a další. Tak pokud je to dodrženo, tak ty podíly na zisku vyplácené dcerou jsou osvobozené teda od daně z příjmu. No, ale samozřejmě samozřejmě ta matka má nějaký náklady související s tou držbou a náklady související s osvobozeným příjmem jsou nedaňový. Takže je, jsou tam dvě možnosti, buď stanovit ty skuteční náklady, pokud není ten, ten, subjekt nebo ten podnikatel schopen je stanovit, tak zákon o daní z příjmu dává nějaký paušál 5%, takže 5% z těch dividend je nedaňový náklad. No, a tady v tom případě ta společnost teda nějakým způsobem si udělala kalkulaci, protože se domnívala, že ty skutečný náklad na tu řešbu jsou nižší, nicméně prostě ta kalkulace byla nepřesvědčivá, tady v tom rozsudku jsou vyjmenovaný řada bodů, prostě, že to bylo nekonzistentní výpočet u něčeho, že nezohlednili režijní náklady, já nevím, na Audi, ta na účtárnu a, a podobně. No a vlastně ten správce daně teda neuznal tu kalkulaci, prostě dal jim tam ten pětiprocentní paušál a nejvyšší správní soud teda Vlastně se, se stotožnil s tím závěrem toho zprávce daně. Tak, takže závěr je možný tu kalkulaci udělat, ale musí být udělaná tak, aby byla prostě přesvědčivá a ten finanční úřad to přesvědčil. No, tak to by bylo k daní z příjmu. Pak tady máme jeden, jeden na místní příslušnost, teda podle daňového řádu. Myslím si, že to je taky v praxi poměrně to nastává. Obecně je to teda číslo 7 a FSS 126 lomeno 2022. Řekněme si, že místní příslušnost teda řeší daňový řád paragrafu 13 u fyzických osob je to místo trvalého pobytu a u právnických osob sídlo zapsané v obchodním rejstříku. Takže podle, podle těchto těch kritérií potom je místně příslušný e, finanční úřad. Nicméně podle paragrafu 18 deňového řádu je možný, aby delegoval e, aby delegoval správce prostě daně vlastně tu z, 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 příslušnost k výkonu správu daní na jiného správce na jiného daně. No a tady to byl tenhle ten případ, kdy vlastně ta společnost měla své sídlo v Praze, bylo to na nějakém tom jako v, virtuálním, virtuálním sídle, kde prostě m, na té adrese bylo registrováno asi 250 250 společností, ale provozovnu provozovnu a já nevím, účetní a tak dále, tak prostě byla, měla v libereckém kraji. No a jak se správce daně teda delegoval tu místní příslušnost do, na liberecký finanční úřad, ten, ten daňový subjekt proti tomu teda brojil, no a nakonec to skončilo teda u nejvyššího správního soudu, který prostě uzavřel tak, že Daňový subjekt, který neměl těžiště výkonu v Praze, ale měl ho, měl ho, v tom libereckém kraji a takže vlastně podržel to rozhodnutí, rozhodnutí správce daně. Já bych tady k tomu chtěl uvízt, že samozřejmě často se k tomu virtuálnímu sídlu není na tom naprosto nic nelegálního, jo, ale záleží prostě na, na, typu činnosti, kterou vlastně ten podnikatel jako vykonává. Tady prostě bylo asi evidentní, že, že, že ta činnost se odehrává fyzicky v nějaký provozovně, která byla teda mimo Prahu, takže proto to dopadlo, jak to dopadlo, ale na druhou stranu máme tady judikátek z roku 2018 nejvyššího správního soudu, uh, ten má označení 9 AFS 2016 lomeno 2018, kdy to bylo virtuální sídlo versus teda registrace DPH. no a tady vlastně nej, nejvyšší správní soud, uh, jak si dalo by se říct, se rozhodl ve prospěch, že toho daňového subjektu, já, já, s dovolením odsetuju, jsou souhlasí, se stěžovatelkou, že v dnešní době není nutné, stěžovatelka teda byla nějaký ten podnikatel, že v dnešní době není nutné, aby v sídle společnosti byl stále přítomen její zástupce, vykonával zde obchodní agendu. V době internetu, mobilních telefonů, online obchodů a podobně si lze představit řadu ekonomických činností, které nevyžadují trvalé kancelářské či provozní prostory. Podnikání, které není přímo závislé na konkrétním místě, jako je výrobní hala či kamená prodejna, lze vykonávat v podstatě odkudkoliv. A tak dále. Takže takže nesledává nejvyšší, tady na konci nejvyšší soud tuto skutečnost nějak problematickou jako to virtuální sídlo a nedomnívá se, že by měl být bránu k tíži podnikatele, jestliže takové sídlo využívá v případě, že všechny okolnosti jsou v souladu se zákonem a tak dále. Takže to, to, je prostě závěr, který jaksi nevyvrací legálnost a mít adresu ve virtuálním sídle. Tak to bylo k tomu. A teďka pár k DPH. První z, nich je, první z nich je zase nejvyšší správní soud, je to 2 AFS 323 z roku 2021. Je to, je to docela zajímavý, je to prostě společnost v té době, jako SROčko v té době to byl její předchůdce italský, už který prostě měl od roku 2003 nájemní smlouvu s českými drahami a prováděli vlastně rekonstrukci hlavního nádraží a prostě měli, měli odsouhlaseno, že tu rekonstrukci jako teda technické zhodnocení, takže prostě mohou vlastně jako využívat. A tak po ukončení nájmu došlo k převodu technického zhodnocení na převodu technického zhodnocení na pronajímatele. No a problém byl teda v tom, že při tomhle ten nájemce uplatnil režim přenesení daňové povinnosti. No a správce daně a nakonec i nejvyšší správní soud vlastně jak si zastali názor, kdy prostě řekli, že protože režim přenesení se mimo jiné použije při poskytnutí teda stavebních montážních prací jinému plátci, no a oni řekli, že tady v tom případě nebyly poskytnutý žádný, žádný stavební práce vlastně tím, tím nájemcem, pro najímateli. stavební práce byly poskytnutý nějakými stavební firmami, prostě tomu nájemci kdysi v minulosti a vlastně v tomhle případě ten, ten, nájemce převáděl, dejme tomu nějaký právo nebo nějakou využitelnou hodnotu a na to se, na to se jako režim přenesení daňové povinnosti neuplatňuje, uplatňuje se standardní zdanění, takže jakoby tam, tam byla jaksi stanovena dodatečně nějaká docela vysoká DPH na výstupu. No takže to je, nedomnívám se, že by to bylo jako v rozporu, myslím si, že to je celkem logický tenhle ten závěr. Tak. Potom další, další, k, k DPH, tady máme zase nejvyšší správní jsou to je 2 AFS 9 lomeno 2021. A tam šlo vlastně o dvě témata. Tam šlo, jednalo se o, o pořízení automobilů a jejich následný dodání na Slovensko. Na straně pořízení šlo o uznání nároku na odpočet, a u dodání na Slovensko šlo vlastně o uznání, osvobození od DPH při dodání zboží do jiného členského státu. Je teda fakt, že ty okolnosti byly jako zvláštní, ať už při tom pořízení nebo i při tom dodání. Když bychom si vzali ten nárok na odpočet, tak prostě ta společnost pořizovala ty auta, měla měla prostě nějakýho dodavatele uvedeného na faktuře, ale pak při tom, jako při kontrole zjistil správce daně, že vlastně ta společnost vůbec ty auta jako neměla mít, že je měl mít jiný ten, jiný dodavatel a dokonce v té době už je měl dodat jako na Slovensko, takže takhle to bylo, no. No a správce daně, správce daně teda doměřil podle jako, nebo jeden, jeden z důvodů byl, dá se říct, velice často, často citovaný důvod, který ale zase na druhou stranu má logiku, že prostě nedodal, nedodal ty auta dodavatel, který je deklarovaný na faktuře nebo na, na daňovém dokladu. Jo. Ono tohle má logiku, protože samozřejmě, samozřejmě pokud, pokud, ten plátce není schopen prokázat, že to zboží dodal ten, ten deklarovaný dodavatel, tak vlastně není schopen prokázat, že mu ho dodal plátce, jo, což je samozřejmě podmínkou pro uznání jako nároku na odpočet. No, takže na základě týhletý, týhletý, argumentace prostě finanční úřad neuznal ten nárok na odpočet. No, ale tady to je teda, bych řekl, velice, velice jako dobrý ve prospěch, ve prospěch pláců. Nejvyšší správní soud, jako kde to skončilo, tak vlastně s odkazem na judikát Evropského správního, Evropského soudního dvora, který má označení C154 lomeno 20, Chemwater pro chemie SRO, byl to shodou okolností jako český, český case, a kde, kde prostě ten Evropský Soudní dvůr teda uzavřel, že pokud je schopný ten, ten pláce, který uplatňoval nárok na odpočet, pokud je schopný prokázat, že sice mu nedodal ten deklarovaný dodavatel, ale jiná osoba povinná k daně, teda tam uváděj, takže nárok na odpočet má. No. A tady vlastně v tomto případě nejvyšší správní soud to vrátil, vrátil k dořešení a s tím, že pokud by prokázal ten subjekt, že mu dodal teda někdo jiný, který byl ale plácem, takže by ten nárok na odpočet měl. Takže to bych řekl, že je velice dobrý. No a pak tam byla ta druhá strana, to dodání, dodání aut na Slovensko a to bylo taky takový zvláštní, teda protože Auta sice bylo prokázané, že auta byly naloženy tady v České republice a odvezly se na Slovensko, což je vlastně podmínka pro osvobození. Dodávám osobě registrovaný v jiném členském státě, musím prokázat přepravu nebo dodání do jiného členského státu, a musím teda v souhodném hlášení. Takže ano, auta se tam odvezly, ale vůbec se dali z toho transportéru a rovnou se zase, rovnou se odvezly zpátky do Čech. A tohle bylo na, na, na nejvyšší správní jsou už fakt moc. Jo, a jak byl v tom, v případě předtím, jak byl vstřícný, tak teď jako řekl, že prostě že to, že to sice tam byly odvezený, ale nebylo, nebyla tam jako dodána skutečně, ale jenom účelově z důvodu získání osvobození od DPH, jo. Takže ve finále, protože je to tak, že vlastně je to otevřený teďka k dalšímu řízení, jo. Takže jako je klidně možný, že že teďka finanční úřad jako nakonec uzná nárok na odpočet tomu, tomu subjektu, ale že, že možná bude muset prostě zaplatit zaplatit dan, daně na výstupu, protože nebude moc uplatnit to svobození při dodání na Slovensku. tak to je takový veselý. No, <laughs> no zajímavý, <laughs> Přesně tak. tak. <laughs> tak se pak tady máme, pak tady máme <clears throat> judikát, který jsem myslím také jako, jako v praxi se tyhle ty situace prostě dějou. Je to judikát, jak si ne přímo na, na, DPH, ale v podstatě jsou to judikáty, které se týkají trestního řízení. Je to 3 TDO 952 lomeno 2022 a k tomu rozsudek, které ústavního soudu 4 US 622 lomeno 23. No a tadyhle v té věci šlo o to, že měli ve společnosti nějakou, nějakou, dohodu, dodavatel prostě dodával nějaká plnění, nevím přesně teda, o co tam šlo, dodával, pak teda ta spolupráce byla ukončená a ještě vlastně následně si uzavřeli smlouvu nebo dohodu o vyrovnání, kdy vlastně si nějakým, nějakým způsobem teda ty své závazky, pohledávky prostě vyrovnali. Nicméně Nějakou dobu potom, myslím, že další rok, tak ten dodavatel vystavil dobropis na ty na nějaký plnění a e, doručil ho teda tomu odběrateli, odběratel ho odmítnul, ale ten, ten, dodavatel přesto to zahrnul prostě do přiznání k DPH a tak dále. Šlo tam, asi milion na DPH, jako na, na, na mínus, jako mínus a snížil si tím teda povinnost na, na DPH. No, takže samozřejmě řešil to e, e, finanční úřad, no a nakonec to teda skončilo, nakonec to skončilo jako trestním oznámením, a ten člověk, který jako pracoval na základě plné moci pro tu společnost, tak za to dostal roční podmínku. Jo. No. A vlastně i ten ústavní soud nakonec prostě tuhle tu roční podmínku potvrdil. Jo? On argumentoval tím, jako, že není účetní, že nevěděl, ale prostě oni to neuznali, tu jeho argumentaci. Jo? Takže tady, tady k tomu bych chtěl říct, jo? Že, že pozor na to, že se prostě v praxi praxi někdy lze, lze setkat s tím, že pokud, pokud jako nedostane dodavatel zaplaceno za své plnění, tak se to snaží řešit jako dobrou pisem, což ale prostě v podstatě nejde. Že? Pokud byl nějaký ten výkon proveden, uskutečen, prostě plnění bylo dodáno, tak v podstatě jako je to jak součástí výnosu, tak z toho musí být odvedený DPH a pak jsou nějaké možnosti, jo, jak, jak opravit omezený, teda bohužel, jo, ale jak opravit DPH, paragraf 42, prostě snížení nebo respektive oprava základu daně po uskutečnění zdanitelného plnění, ale to je takový reklamace třeba nějaký, jo, takže snížení ceny, vrácení, plnění, další případy, kdy se domluvejí ty dva subjekty, Paragraf 43, teda pokud jsem chybně účtoval DPH, třeba který jsem neměl, a potom paragraf 46, opravy, opravy základu daně v případě některých titulů, je to třeba insolvence, exekuce, umrtí dlužníka. Takže v těchto případech to jde, ale jinak asi ne. tady tadyhle v tom případě, tak tady byl jako problém, že mimo jiné, že i ta protistrana ho neuznala, ten no. dobropis. Hmm. Ale když bychom to vzali čistě prakticky, tak tady asi byla nějaká velká vrstevka, vlastně jako částka. No. Ale když by se ty firmy, my na tom jako dobropisu domluvili, i když to třeba vychází z toho, že ta jedna firma nemá peníze na to, aby to hmm. jako doplatila, domluvili se na vystavení toho dobropisu, ten dobropis oba jakoby přímo v účetnictví projde DPH a kontrolním hlášením, hmm. tak je to sice nesprávný postup, ale jako nemělo by se to takhle dělat, protože ten důvod vlastně není nekvalita nebo nedodání nebo něco takového, ale tadyhle v tom případě vlastně jako když to tak jako beru, že ta firma věděla, že ta druhá firma to neuznává, mi přijde jako hodně odvážný. No, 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 no je to no, tak, tak Tady v tom, domluvy. co se zmiňovala, jako ano jo, ale přesně ty si řekla, za první ty firmy by se domluvily, a asi bychom, jo, kdyby se domluvili teda, no a dostali bychom se třeba z pohledu DPH do toho paragrafu 42, jo, že teda byla třeba nějak, nevím, jestli by tohle úplně fungovalo jako na nulu, jo, jestli já jsem jako třeba odběratel to plnění dostal, a úplně by se to vynulovalo, tak se bojím, že prostě to by asi úplně nefungovalo, protože z pohledu dodavatele jsem někomu něco poskytnul, jsem něco někomu poskytnul jako bezúplatně a tam vlastně se dá říct, že skoro vždycky, možná je tam nějaká výjimka u služeb, ale skoro vždycky to znamená prostě odvod fikce plnění a odvod jako hmm. DPH. Ale pokud by tam byla do, jako domluva a, a snížený prostě ceny, tak by to asi bylo jako legální. Tak. OK, takže to je k tomuhle. Pak tady to je další, řekl bych, ve prospěch, ve prospěch judikát. Je to číslo 9 afs 155 z roku 2022. A tam šlo teda velká známá, známá společnost, která prostě dodává zboží asi v formu jako e-shopu, když bychom to řekli a tak. A tam šlo o to, že oni měli, oni měli teda veliký nadměrný odpočet, obrovský, skoro 100 milionů korun a ten, jim byl, ten jim byl zadržován teda správcem daně pro podezření na karuselový podvod. A teďka šlo o to, že vlastně ten správce daně rozporoval jenom jako část těch transakcí, ale zadržoval, zadržoval prostě celý, celou tuhle tu velikou, velikou, částku. No a vlastně ten, ten pláce proti tomu brojil teda tak, jo, že, že by měl, protože od roku od, roku, od 1. 1. 2021 máme nově na základě předchozí teda judikatury Evropského soudního dvora, předpokládám, že asi i tuzemský, tak máme ustanovení o tom, jak je to v paragrafu 174a daňového řádu, nárok na zálohu na daňový odpočet, jo, pokud je vyšší než 50 tisíc korun, ta vratná částka a potom paragraf 105a zákona o daně z přidaný hodnoty, kdy teda také tam přiznaná možnost té zálohy na nadměrný odpočet. No. A správce daně jim to nechtěl vrátit a Oni, oni prostě brojili teda tímhle tím, že se rozporuje jenom část, ale ten zbytek, že by jim jako měli vrátit. No. Tady, tady, teda o tom vlastně rozhodl ve prospěch toho pláce až ústavní soud, jo, což teda jako vypovídá o tom, jak někdy musí být ten podnikatel trpělivej vlastně a co mu to třeba dá práce a peněz, jo, než to prostě vlastně, když to řeknu tak dožené až k tomu ústavnímu soudu, ale tady šlo o velký peníze, takže no a ústavní soud jim teda ústavní soud jim vyhověl prostě v tom duchu, že e, Ústavní soud vyhověl teda v tom duchu, že pokud měl pokud měl ten správce daně pochybnost o celém tom nároku na odpočet, tak prostě měl prověřovat, měl deklarovat už na začátku té kontroly, měl deklarovat, že prověřuje celý ten odpočet a ne, ne, jeho, ne jeho část teda, takže tak to vyšel, vyšel vlastně vstříc tomu, tomu plátci. No, což jsem si že, protože jako, když tohle to ještě nebylo, já mám zkušenost, že prostě někdy přesně z důvodu, že tam bylo třeba dožádání jo, dožádání u nějakého plátce, byly to přeshraniční transakce, tak bylo třeba dožádání někam do jiného členského státu, což samozřejmě se může protáhnout. Jo. A to bylo teda ještě před platností těch, těch novel. Jo. No a prostě zadržovali, zadržovali opravdu milionový odpočty, ne teda takhle obrovský, ale rádu milionů. Jo, a tam jde o to, že pokud ta firma, tady zrovna ta firma byla třeba veliká, takže, takže to ustála finančně, ale když by to byl menší podnikatel, tak ho to prostě z hlediska cash flow zlikviduje, jo, že mu na finančáku dva roky někde prostě jako jsou zadržovány nějaký větší peníze. Hmm. Takže tohle je ve prospěch. Pak je tady další ve prospěch Jedna ofice 212 z roku 2022, je to Melichar, teda CZ, SRO, tam šlo o to, že oni se si, oni si objednali reklamu u nějakého motokrosového týmu, teda se vším všude, že budou mít prostě na závodech a bude to mít jezdec na dresu a na motorce to bude a tak dále. No a šlo tam o to, že prostě bylo to asi na delší dobu, Jezde, bylo to, no a jezdec se teda zranil, takže prostě mohl závodit jenom, jenom mezi těm kratší dobu, no a správce daně tady vyloučil nárok na odpočet, že to bylo velmi obecný a tak dále. Co je důležité říct, že daňový subjekt předložil prostě všechny důkazy, měl faktury, nějaký fotoknihy, fotky ze závodů, polepku na, na, tu, na ten stroj, kalendář, takže to doložil, že ta reklama byla poskytnutá. No a vlastně závěr byl, že nejvyšší správní soud se teda zastal, zastal e, toho daňového subjektu. Jezdec, když nemohl závodě, tak jako propagol, se účastnil těch závodů a prostě propagoval tam tu firmu. No a nejvyšší správní soud teda uzavřel s tím, že co by ještě víc měl jako daňový subjekt prokazovat, jeho když to takhle jako prokázal, takže mu tu, takže mu tu reklamu e, uznali. Ten nárok na odpočet. Tady v souvislosti s tím bych zmínil e, z roku 2020 judikát Evropského soudního dvora, který oni tam taky citují, je to maďarský rozsudek Ampermetal a tam šlo teda o to, že tam šlo o to, že nějaká firma je to teda, no, prostě firma se objednala na rally autech reklamu, ale za nějaký horentní sumy, jo? No a maďarský správce daně jim to neuznal, protože prostě činností téhle společnosti byly jako papírny a válcování nějakého plechu zatepla, jo. Takže, takže, takže oni řekli, že jako, jako netuší, jak jim reklama na rally voze, zkrátka reklama na rally voze se přinesla nějaký jakoby profit jo, a tím pádem nárok na odpočet. No, ale Evropský soudní dvůr se jich jakoby zastal, ale myslím, že tady s tím prostě, že to, že to, vrátil teda vrátil to tomu soudu, jakože se to musí ještě dále zkoumat a prostě s tím, že za prvý proučili DPH není jakoby výše té částky prostě vůbec vlastně rozhodující, protože v DPH až na nějaký výjimky vlastně nemáme nějaký obvyklý ceny, jo, čili prostě úplata je základem daně a hotovo. No a že myslím, že to tam bylo teda tak, že, že, ten lokální soud má posoudit, jo, jestli to jako souviselo s biznesem nebo ne. Takže je otázka, jak to v tom Maďarsku nakonec dopadlo, ale nicméně šmahem prostě ten Evropský soudní dvůr třeba to nakonec neuznal, že to s tím nesouvisí, nevím. Ale prostě, že to jaksi ne, když to řeknu česky, nezamáznul. Jo. <laughs> tak, no, takže to je tohle a poslední judikátek, který je, který je zase, bych řekl, velice ve prospěch a řekl bych, že v praxi. Jedná se vlastně o, o dokazování nároku na odpočet při poskytnutí prostě pracovníků a tak dále. Můžeme se s tím setkávat třeba já nevím, u stavebních firm, kdy prostě nějaká firma, která poskytuje pracovníky. Setkal jsem se třeba, kdy byli poskytovaní pracovníci na nějakou třídičku prostě odpadu a tak dále. Ale setkal jsem se s tím třeba i v případě, kdy měli být poskytováni jako pracovníci na nějaký závod, vody, jako nějaký třeba maršálové nebo prostě pořadatel a tak dále. Všechno tohle má společního jmenovatele to, že, že se, bohužel, asi se v tom dějou podvody tady v těch v těch, v těch oblastech, ale eh, problém je prostě prokázání vlastně toho poskytnutí těch pracovníků a finanční úřad si tam může vymýšlet prostě strašný, strašný požadavky a, a kdy ten nárok na odpočet jako neuznáno. A to je přesně tenhle ten případ, kdy správce daně chtěl vlastně po, kdy správce daně chtěl po tom pláci, který jako přijal tu službu, tak chtěl prostě seznam, zaměstnavatele, seznam zaměstnanců toho dodavatele. Jo. No a um, Daňový subjekt se proti tomu bránil, že teda tohle to nemá k dispozici, což prostě prakticky ani mít nemůže, jo. Ale, ale předložil nějaký další důkazy v nějaký ucelený prostě řadě a tak dále. No a nejvyšší správní soud teda uh, se zastal toho, toho plátce, kdy řekl, že požadověk na identifikaci těch pracovníků dodavatel je neobvyklý a nepřiměřený a vrátil to tomu finančního úřadu, aby to znova teda jako prošel. No. Jo, tak to je ale jako pozitivní. Určitě. A ono to i dává smysl, že jo? Když no, by tam smysl. byl ten seznam, tak uh, si je pak ta firma Přímo to samán. je jedna věc, jo. přesně tak, ale hlavně, hlavně, na to nemá, hlavně na to nemá ten, ten, ten příjemce vůbec jako nárok, že jo, jo aby chtěl nějaký seznam. Na druhou stranu, pokud, jo, protože určitě tady v tom je to, je to o dokazování a tak, takže co nejvíc těch důkazů jdeme, náhodou třeba ho ten, ten plátce byl schopen získat, jo, pokud by mu ho někdo dal, tak, tak je to prostě ve prospěch. Nebo, nebo já nevím, nebo se třeba udělat, jestli to neporušuje nějaký osobní, osobní udělat se třeba video těch lidí, jak, jak prostě tam jdou někam třeba na tu stavbu, jo, nebo prostě fotky, aby, aby se dalo prokázat, že ty lidi, že ty lidi jako opravdu uh, přišli a... Pracovali tam. Tak. Tam tak to vlastně skončili jsme optimisticky, vlastně, no, že tak, tak, no. že, můžem, že správní soudy kopali teďka hodně za ty daňové poplatníky. Ano. A my moc děkujeme, že jste poslouchali, těšíme se na vás při našem lednovém podcastu, přejeme vám hodně zdraví, štěstí, pohody přes vánoční svátky, přejeme vám podnikatelské úspěchy a mějte se krásně, ať se daří. Ondro, děkuju. Já taky děkuju, takže užijte si svátky. Naschledanou. Naschledanou.